Ahoj, zdravíme všechny těžiče Pí z naší skupiny. Já jsem se dneska potkala se Zuzkou, protože si myslím, že už uzrál čas na to, aby jsme splnili nějaké požadavky od aplikace Pí. Tak, pojďme rovnou na to. Když se podíváme takhle na to Pí, tak v horním rohu jsou tři čárky, které když si rozkliknete, tak vám vyjede takováhle bílá lištička a tam na tom jako hned druhý je Mindnet. A mělo by se vám zobrazit a, a tadyhle pod těma všema čtverečkama dole, musíte vidět teďkon, tady, je jako hned první kontrolní seznam Mindnet. To si zmáčkněte. A protože Zuzka je vlastně na začátku, tak jsme se rozhodli, že vlastně spolu uděláme takhle rozhovor, jinak vám teda představuju moji bestku Zuzku, mé kamarádky od dětství. A takže že bychom to spolu probrali. A první, co vlastně po vás topí chce, tak to je, abyste si stáhli aplikaci P-Browser. A to se udělá tak, že si v telefonu musíte najít a většinou to bývá ta součást všech telefonů, obchod Play. Vidíte obchod Play? Je to taková šipka. Jako když mám iPhone, tak mám něco jiného, ne? Hmm. Já mám App Store. Tak ty budete mít No, jinak to vypadá. To si můžeš ukázat, jak vypadá ten App Store. jo. Vlastně to modrý, to Ačko. Mhm. No a tady, tam někde byste si měli najít lupu vyhledávání a zadat tam P-browser. No když už zadáte jenom to P, když na to kliknete, pak bude hned na začátku vám ukazuje nějakou reklamu, ale tohle to je P-browser. Jo. To fialový. Jo, takže to si stáhnete do telefonu. Takže otevřít, jo? Mhm. Takže potom byste vlastně v telefonu měli mít jako dvě fialové aplikace. Vypadá to tak. Jedno je to klasický pí, kde těžíte každý den, nebo když si na to vzpomenete. A druhý je ten P-browser. A ten P-browser vlastně potřebujete proto, že pomocí něho budete migrovat ty svá natěžená pí na mainnet, na tu hlavní síť. Tak co ti to dělá, Zuzi? Když to otevřu, to B-browser, tak nic. Welcome to the P-browser. A když teďkon, a když teďkon půjdeš do staré aplikace, kde těžíš pí, Tak to mám pořád fialový, tu kolonku, když si to stáhnout. že by to chtělo třeba nějaký propojení, No, takže dám začít, tak dej začít. nainstalovat a přihlásit se do P-browser. Klepnutím na tlačítko níže stáhnete, nainstalujete a získáte přístup k prohlížeči P.
Tím byste se měli automaticky přihlásit ke svému účtu v aplikaci Pi Browser, kde si můžete vytvářet mobilní peněženku Pi nebo přistupovat k dalším aplikacím. Pokud nejste přihlášeni automaticky, zkuste znovu klepnout na toto tlačítko nebo se přihlásit ke svému účtu Pi přímo v prohlížeči tím, že tam navštívíte jakoukoliv aplikaci Pi. Tak já dám přihlásit se do prohlížeče. Dej. Upozornění nechci. Tak a už tam mám nějak jako obrazovku možná, kterou si ukazovala ty. Jo, dobrý. Tak jo, mám to. No, tak to máme. Stejný. Výborně. Tak jo. Teď je to propojený a mělo by se ti vlastně potom v tom, pořád si to jako kontrolujte v té staré aplikaci toho Pi pod těma 3 tečkama. Je to eh, zelené. v tom, když rozkliknete znova MindNet a kontrolní seznam pro MindNet, tak by se vám tam mělo ukázat, že už máte stažený Pi browser. A mělo by to být zelený. Máte to? No. Takže pak to chce vytvořit peněženku a peněženka je wallet, dvojitý V. Takže když jdeš do toho Pi browseru, co jsi si teď stahla, tak tam No. hned jako druhý máš wallet. Hm. Mám otevřeno. Tak jo, máme ho otevřený. A co to po tobě chce? Vygenerovat vaši peněženku. Nemačkejte tlačítko zpět, dokud nedokončíte celý proces. A Tak je jo, tam vygenerovat celou peněženku. teď přichází vlastně důležitý moment, protože když si generujete peněženku a to heslo, tak to heslo si musíte někam nakopírovat anebo obsat. To heslo je složený asi z 24 anglických slov, které jsou namačkaný jedno na druhý. A proto je lepší v tom telefonu, když jste, tak je lepší to skopírovat. Pokud nejste natolik zdatný, abyste v tom telefonu uměli kopírovat a vkládat někam do telefonu nebo třeba i do e-mailu, tak si k sobě vemte někoho, kdo tomu rozumí. Takže zkus, Zuzí, co Takže tam máš. vygenerovat novou peněženku. A je tady to číslo, jsou tady ty, jo, takhle ukážu. Takže já si tohle skopíruju někam. Výborně. Uložte si novou frázi a slouží odemknutí vaší peněženky, uschovejte si ji bezpečně. Takže já si ten text skopíruju a někam uložím. Nejlepší si ho buď poslat sám sobě jako e-mail, sám sobě, anebo se to dá vložit do poznámek. Já si to pošlu do e-mailu a do WhatsAppu. Já si taky důležité věci počítám sama sobě. Zuzi, možná ti to tam ještě napsalo číslo té peněženky, takový Počkej. nějaký, je to hromada čísel dohromady s písmenama. To vlastně je ta identifikace té vaší peněženky. Když budete s kýmkoliv komunikovat, budete třeba posílat tipí nebo peníze nebo budete platit, tak vždycky tam zadáváte ten jednoduchý řádek. Jo, to je vaše identifikace, to je jméno vaší peněženky, jakoby. Ale to heslo, co jste si teď skopírovali a poslali jste si ho na e-mail, anebo někam, anebo jste si ho přepsali na papír, to nedávejte nikomu, protože v momentě, když by se tohleto heslo někomu dostalo do ruky, tak vám může převést všechny pí, který jste natěžili. Může si je prostě ukradnout. Počkej, takže po mně to chce. Uložte si své přístupové heslo bezpečně do telefonu a pomocí Face ID odemkněte svou peněženku. Určitě, já když jsem zakládala peněženku, tak šlo na otisk prstu a teď už to udělali na obličej.
tak si to udělejte, protože potom tam nebudete muset vkládat to dlouhatánský heslo, ale můžete třeba potom mít peněženku na ověření obličeje. Je určitě potom praktičtější mít tam teda ten prst, anebo, anebo obličej, než vypisovat to dlouhé heslo, když budete dělat nějaký transakce s PIN. Takže povolím používání Face ID. Pokračovat. Tak dej pokračovat. Před volby ochrany osobních údajů. Doporučeno je dohledatelnost pomocí přezdívky a nedohledatelnost. Ostatní uživatelé musí ručně zadat adresu vaší peněženky, aby vám mohli zaslat kryptoměnu. Takže radši dohledatelnost, pokračovat. To je vlastně takový ten krátký řádek, jak jsme si říkali, že jsou tam ty čísla a písmena, to je ta dohledatelnost přes to heslo. Chci dostávat upozornění, když obdržíte od jiných pionýrů. Chcete-li přijímat oznámení push, musíte prohlížeči udělit oprávnění. Tak to chci nebo ne? Můžete, protože to máte vlastně spojený s e-mailem, takže ono vám potom přijde upozornění. Aplikace mi chce zasílat oznámení, to nechci. Dostupný zůstatek, platba, žádost, zámky, oznámení. Mám tam samý nuly. Tak jo, takže peněženka je hotová. A nenabídlo ti to teda prst? Ne. Jenom obličej. To je možná tím, že jsi na tom iPhoneu, že to máte jiný. Protože teď jsem nedávno pomáhala tátovo kamarádovi, který taky těží pí a on měl klasický Android a v tom Androidu, když generujete peněženku, tak vám to dá k nabídce otisk prstu. No, já doufám, že by to tam proběhlo, to Face ID. Já jsem nějak nevnímala, že by mě to točilo nebo něco. Víš, že tam nic neprobíhalo, tak asi jo. No, hele, když prostě, nevím, ztratíte to heslo, to dlouhatánský, nebo máte pocit, že jste si tam nestihli dát ten otisk toho prstu a je s tím prostě problém, tak si vygenerujte novou peněženku. Už víte, jak na to prostě, že vlezete do té peněženky, vygenerujete si ji, všechno si zapíšete nebo si to prostě uložíte, protože tam potom dál v tom seznamu po nás budou chtít ještě ověřit a potvrdit papíry, že souhlasíme, tak jako když dneska chodíte na webové stránky, tak tam po vás chtějí souhlas a z cookies a takovýhle, tak oni tam taky jako chtějí prostě nějaký souhlas, protože my tady Evropani zase máme jinou legislativu než Američani, takže pro nás se to muselo upravovat. Pročítala jsem to, nic nebezpečného tam není. Nezdá se mi prostě pí nějak nebezpečný, ale samozřejmě jsou lidi, kteří prostě nechtějí prostě v tom pokračovat dál, takže to akceptuju a vidíme, jestli z toho něco bude nebo ne, ale už teď jsem koukala, že třeba a četla jsem i na fórech, že lidi už jako čile nakupujou, zapí, mění mezi sebou různý zboží a minule už tam nějaký klub psal, že si třeba zapí nakoupil větráček, myš a novou baterku do počítače, jo, takže i když jako štěpí třeba není dneska, kdy je 4.9.2024, není vlastně jako obchodovatelný, tak lidi už stejně ho jako používají a jedno pí, myslím naposledy, když jsem se koukala, tak bylo $36. Takže tak. Tak, co tam máme dál, Zuzi? Dál. Potvrzení peněženky PI. Potvrďte vlastnictví peněženky. Hmm. Tak to potvrď, co to po tobě bude chtít. Potvrďte svou peněženku PI. Ručně odemkněte peněženku pomocí své přístupové fráze, abyste prokázali, že k ní máte přístup. Tím také potvrzujete, že váš zůstatek v síti MyNet bude převeden do této peněženky.
Nikdy nezadávejte své přístupové heslo na žádné jiné libovolné stránce. Takže tam skopíruju to heslo. Mhm. Potvrďte Takže, svůj. No, takže teď neověření peněženky, já to ještě zopakuju radši po Zuzce, kdybyste to nechytili. To dlouhé heslo, co jste si někam kopírovali, tak si ho znova vezmete, skopírujete si ho do myši a vložíte ho tam do toho políčka, kde to po vás chce, abyste ověřili tu peněženku, že je opravdu vaše, že to patří k vám. welcome to the P-Testnet wallet. Je to tady v Vítejte, angličtině. vítejte do testovací peněženky P, protože tahle ta testovací peněženka už běží asi 2 roky a takový ty první ptáčkové, který plnili ty úkoly včas, tak už třeba mají peněženku 2 roky a probíhalo takový zkušební období, že si mohli mezi sebou pionýři posílat 100 pí, ale nebyly praví. Byly to prostě jenom testovací pí. Takže teďkon všichni, předpokládám, který se dívají teďko na tohleto video, tak jsou pořád v té testovací fázi, protože úplně ten poslední úkol, který nás čeká, ten je úplně na dně celého toho seznamu, co teď se Zuzkou procházíme. A tam, až vám to napíše zelená to a napíše vám to, že máte peníze převedený ve své peněžence, tak v ten moment už to nebudou, prosím vás, testovací pí. Ale když odešlete někomu něco, tak mu odesíláte už svoje pravý pí. Jo? Takže pokud je tam napsaný test, valet, tak to je jenom prostě pořád těch zkušebních 100 pí, který se mohli zkušebně posílat mezi lidma. Tak jo, co tam máme dál, Zuzi? Tak, takže já dám pokračovat. Ještě v té testovací peněžence a točí se to. A povolit Face ID zase. Tak teď se ukáže, jestli ti to prošlo. Nedoporučujeme aktivaci této možnosti, pokud používáte jailbreaknutý či jinak upravený telefon. To nemáme. Tak potvrdit. Chcete potvrdit? Mhm. Jo, tak teď si mě to nahrálo. Tak jo, Konečně. Mhm. peněženky proběhlo. A pak tady máme odevzdání konfigurace uzamčení. Můžete se dobrovolně zavázat k uzamčení části svého převoditelného zůstatku pro zvýšenou míru těžby s platností od 14. března 2022. Konfigurace uzamčení je po přijetí závazku závazná. Takže výši a dobu trvání uzamčení nelze změnit před vaším prvním převodem do sítě Mainnet. Ano, Pionýři se musí zavázat k nastavení blokování, aby měli nárok na migraci do mainnetu, i když se rozhodnou neuzamknout žádné pí. jasně. Eh, My jsme vlastně konfigurovali už třeba před rokem, někdo ještě i dřív. Já si myslím, že si byla hned u začátku, mě tam potom nabízeli jako vyšší rating těžební. Takže když jsem, když jsem si uzamkla pí, takže já jsem si tenkrát uzamkla, myslím, 100%. Já jsem si vlastně tenkrát uzamkla na 3 roky všechny natěžený pí, který jsem měla já a uzamkla jsem si 100%. Tím jsem si zvýšila míru těžby o 568%. Tím pádem vlastně už teď jakoby ten rok a něco těžím s touhletou zvýšenou mírou těžby. Ale zase, když teď budu nevýhoda toho je, že my jsme vlastně jakoby uzamykali ty svoje pí a dělali jsme favor, dělali jsme, jak se to řekne česky, favor.
ústupek asi, ale není to překlad. Dělali jsme ústupek pí pro tenhle ten moment, kdy hodně lidí vlastně bude přecházet na ten mainnet a budou se jim nahrávat ty pí do těch jejich peněženek, tak aby to mělo vedení pí a vlastně všichni ty organizátoři toho jednodušší, tak tím se vlastně všechny ty uzamčený pí, kterými jsme si tenkrát uzamknuli, tak ty zůstávají někde jakoby uh, neobchodovatelný. A tím pádem jsme jim jakoby pomohli, oni nám za to nabídli tu vyšší míru těžby a my jsme jim jakoby dovolili do začátku, aby jsme ty naše pí nemohli obchodovat. To znamená, že my jsme nevěděli, kdy vlastně přijde ten moment toho převodu na ten mainnet, takže já jsem si to vlastně uzamkla na 3 roky, tím pádem já budu mít ještě 2 roky většinu těch mých pí vlastně uzamčených a nebudu je moc obchodovat. Ale mezi tím vlastně už ten rok, co jsem natěžila, tak ten zůstatek se mi načte vlastně do té peněženky a ten budu moc teď použít do začátku. Takže je to na vás, jestli si budete chtít uzamknout nějaký pí, anebo nebudete. Je tam pořád, si myslím, ještě docela dobrá míra té těžby, to navýšení. Takže si to rozmyslete, vlastně dá se uzamknout 25%, 50%, 90%, 100%, 200% ještě jako nedali jako možnost. A můžete uzamknout na 2 týdny, na 6 měsíců, na rok a na 3 roky. No, takže rozmyslete si, já si myslím, že teď záleží prostě. Jestli pí začne být obchodovatelný a vyletí cena okamžitě nahoru, tak bude mít výhodu ten člověk, který neuzamknul ty svoje pí. Ale pokud to bude mít zase rostoucí tendenci, jako třeba jako Bitcoin, že na začátku se za to nakupovali rohlíky a pici a potom si za to nakupovali byty později. Takže nikdo neví, jaký to bude mít vývoj, takže máte možnost buď teda uzamknout a těžit na vyšší míru těžby, anebo prostě si nechat všechny pí do začátku, abyste měli možnost je hned obchodovat, až vás převedou vlastně na ten mainnet. Takže to zůstává na vás. Je to celkem jednoduchý, tam si prostě dáte tam si to procento uzamčení, kolik chcete, tu dobu a dole to vlastně potvrdíte a hned v ten moment, asi po chviličce, až se to načte někde na té centrále, tak oni vám to jakoby odsouhlasí a budete mít vlastně uzamčený to, co jste chtěli, plus budete mít vlastně navýšenou nějakou tu míru těžby o kolik se vám to tam načetlo, protože taky to zvýšení té míry těžby je podle toho procenta uzamčení, kolik si dáte, takže čím méně si dáte, menší procento uzamčení si dáte, tím nižší míra té těžby bude. Čím kratší dobu uzamčení si dáte, tím taky bude nižší míra té těžby. Tím víc. Jo. Tam je to vidět, jak tam hejbáte těma hejbátkama, tak tam je vidět prostě, jak se vám tam navyšují ty procenta té těžby. A ty jsi zdala 100%? Já jsem si dala 100% na 3 roky. Před rokem jsem si dala. Takže já už vlastně ten rok těžím jako na 568%. A to, co bude teď přibývat, tak by se tam přičítalo extra nezamčený? To je nezamčený. Každý klik, každý den vlastně to je nezamčený. Ale i vlastně, kdyby si dala třeba 50%, tak ti zamknou fakt jenom 50% a těch dalších 50% plus to, co každý den natěžíš, tak to budeš mít dispozici. Jo. Takže já si dám třeba 50% na 3 roky, jo? A vychází tam 278% zvýšení míry těžby. O to víc mi bude přibývat.
Já kdyby jsem se rozhodovala už teďkon, protože teďkon je už přechod na ten mainnet, tak já bych si dala třeba vyšší procento uzamčení, nebo aspoň třeba polovinu, ale dala bych si to třeba jenom na rok. Už bych si nedávala na 3 roky, před 3 roky je docela dlouhá doba. Že já když bych si dala třeba 2D, tady je pade nebo 2D. Na 3 roky je to 501. No kruci. No nic, tak já si to pak zkusím udělat teda možná na ten rok nebo půl roku 90%. Na rok to mám o 250% víc, mi tam bude přibývat v tom uzamčení. A na půl roku o 125. Hm. Je to hodně, no. I když já když potom třeba klikám, tak mi připadne, že to tam jako nevidím. Jo. Já mám teď 5300 a připadne mi, že vždycky první tisícovku, druhou tisícovku, třetí tisícovku, tak jsem si to vždycky vyfotila. A přišlo mi to, že to rostlo fakt hodně rychle. Teď tu 5000 jsem si vyfotila a mám jenom 300 za takovou dlouhou dobu vlastně a to těžím docela často. Takže úplně jako, že by to přibývalo nějak markantně, se fakt říct nedá. Takže si to promyslete a můžete uzamknout nebo nemusíte. Myslím si, že zrovna ten bod asi není podmíněný tím, jestli jste si uzamkli. Jo, že to zůstane fialový, tak nebo tak, ne? Trzení peněženky, konfigurace, zabezpečit můj účet. Dokončeno. Zabezpečit svůj účet pro migrace. Tak, když dáš zabezpečit účet, co to po tobě chce? Ten už mám zabezpečený. Takže to už proběhlo, tam si dala nějaké ověření přes e-mail asi a heslo, ověřila si telefonní číslo, takže to jako to proběhlo. Jenom jsem tady k tomu bodu chtěla říct, že protože všechny moje děti těžily a není jim 18 a na všech telefonech teď vyskákalo, že chtějí ověření KIC a nepouští je to do toho, protože nejsou dospělí, i když mají platné doklady, tak já jsem kvůli tomu šla validovat KIC, že jsem šla ověřovat ty KIC a teďkon asi po roce a jsem vlastně i ve skupině těch validátorů, který pomáhají vlastně těm organizátorům PI, aby co největší množství lidí přešlo na ten mainnet přes to ověření KIC. No a teď se stalo, že naprosto nesmyslná věc. Spoustě lidem na telefonech začal nabíhat ten termín pro migraci. Každý den jim tam vlastně ubývá ten čas a zároveň nás jako validátory odpojili od validací, od toho, aby jsme vlastně mohli jakoby pomáhat těm lidem, kteří už čekají na to KIC i třeba několik měsíců. Já to tam v tom chatu čtu, že prostě lidi mají třeba hotovou to KIC na posouzení, čekají třeba 3 měsíce a furt to prostě není. Jo. Ale ještě za mě teda hodně často se stává, že lidi místo toho, aby se natočili při té validaci svůj ksicht, tak si natočí třeba nohy v žabkách třeba. No. Takže proto ta validace neprojde. Nebo vyfotí ten doklad, který je důležitý, protože oni z toho berou vlastně, posuzují jméno a doklad jako takový, jestli je platný v té zemi, ve které lidi těží. A pak tam berou fotku, kterou porovnávají s vaší fotkou, kterou jste vložili do toho KIC. Takže když někdy prostě ty fotky těch dokladů jsou tak nečitelný, že opravdu je to úplně malinká kostička a není možné prostě to KIC dokončit, protože my jako validátoři to prostě nemůžeme pustit dál. Takže si opravdu dávejte pozor, když budete dělat tu validaci, abyste měli dobré fotky,
abyste měli čistou fotku toho dokladu, abyste opravdu natáčeli sami sebe, abyste měli v tom telefonu zmáčknutý to, že natáčíte sami sebe a ne svoje nohy. To je jenom, to jsem chtěla říct k tomu. Zabezpečit můj účet si teda říká, že mají zelený, to Hmm. máš. A další je migrace do hlavní sítě. Hmm. Tam toto po tobě chce co? Musíte vyčkat 24 hodin po potvrzení peněženky předtím, než bude možné podepsat dohodu o migraci. Prosím, ujistěte se, že máte frázi bezpečně uschovanou. Takže to uděláme jindy. Přesně tak. Tenhle ten bod může být přeskočený tím, že jste si dneska vytvořili peněženku, tak musíte čekat těch 24 hodin. Já sama jsem nedávno, když jsme vlastně s tím tátovou kamarádem dělali, taky dokončovali tyhle ty body, tak on taky neměl hotovou tu migraci do hlavní sítě. Tam jde přesně o ty dokumenty, o kterých už jsem mluvila. Je to nějaký vyjádření podle legislativy Evropské unie, že tam prostě jakoby potvrzujeme, že bude tak a tak naloženo s našima osobníma informacema a o čem vlastně to pije a tak podobně. Myslím si, že není nic jednoduššího, když se potom dostanete dovnitř, protože to tam musíte jakoby podepsat, tím, že tam dole vlastně zmáčknete souhlasím, ono vás to odešle na tu peněženku, vy tam vložíte ten svůj kód, který jste si dneska někam uložili. Prosím vás, nejde to ani obličejem, ani prstem na Androidu. Musí se tam opravdu na tohleto ověření vložit ta dlouhá fráze. Takže si ji připravte, když budete dělat tu migraci, ten 6. bod, migraci do hlavní sítě, abyste to měli prostě při ruce, abyste to tam mohli vyplnit a tím vlastně jim to jakoby potvrdíte a bod bude hotovej. Jo? Tak, odeslání žádosti o KIC, když na to máčkneš, Zuzi, co ti to říká? Když chce otevřít P-browser, otevřít. No a jsem v P-browser, přihlašuje. Tak tam zmáčkneš na KIC asi. Ještě se mi točí kolečko. Rádi vás poznáváme, vítejte v aplikaci pro řešení PKIC. Zde ověříte svou totožnost, aby byla zajištěna integrita P-Network. Zadejte zemi původu svého dokladu a pojďme na to. Takže tam se potom je. Vyberte váš jazyk, datum narození, země, region nebo území na vašem průkazu totožnosti a pak nějaký potvrzení 2 asi se mají odškrtnout a pojďme na to. Jasně, protože oni potom chtějí po nás, aby jsme jim potvrdili, že ten doklad, který tam odešlete, prosím vás, posílejte řidičák. Jo? Na řidičák se u nás nebo ve světě prostě nedají někomu půjčku a nedá se to nějak výrazně zneužít. Prostě podle mě řidičák je nejjednodušší cesta. Když už musí jít o potvrzení, tak dejte prostě řidičák. Pak si myslím, že ještě pak můžete dát pas a můžete dát občanku. Takže když tam zadáte vlastně, že jste z Čech, co tam bylo ještě, že se A to žena? a termy ze svého dokladu. Takže tam potom, tohleto my jako validátoři třeba vůbec neděláme, to asi dělá všechno počítač. Že zjišťuje vlastně, jestli je to správně. Jestli ten datum narození, co tam vyplníte teďkon, se shoduje s tím datumem narození, co je na tom dokladu. Ještě jsem taky chtěla říct, že někde tam je asi taky kolonka té žádosti o ověření KIC, kdy vyprší platnost toho dokladu.
pište to tam všechno správně, protože lidi prostě se snaží nějakým způsobem to obejít, že tam třeba pošlou ten doklad jakoby rozmazaný, nebo tam napíšou třeba jiný datumy, ale ty validátoři to prostě nepotvrdí a pak to KIC prostě neprojdete a ten čas vám běží. KIC je poměrně jednoduchý. Ono vám to všechno tam říká, prostě když se třeba nahráváte, tak na začátku jenom se díváte, na konci to po vás chce, abyste se usmáli, že jo, fotka taky stačí. To je docela legrace, když ověřují lidi třeba z celého světa. Spousta lidí je prostě do půl těla, hlavně chlapi teda, že hodně těží lidi jako z těch teplejších oblastí. Tak jo, takže napište to tam všechno podle pravdy, ať jsou všechny fotky prostě čistý. Tím je to všechno asi. Počkejte na výsledky, jasně. Takže vy to vlastně odešlete, vy tam doplníte tam všechno, co po vás chtějí, dáte jim tam tu fotku, dáte jim tam ten doklad, natočíte se a potom jenom počkáte, až to budete mít vlastně ověřený, dokončený. Pak ještě zbývá ta 6, ta migrace do hlavní sítě, to dneska nemůžeme, protože peněženka byla čerstvě vytvořená a pak vlastně je ta migrace na mainnet a tam si prostě potom vstoupnete do řady a čekáte, ale v ten moment, vlastně když už jako čekáte, tak se vám i tamhle zastaví ten termín. Jo, vidíte, že ty hodiny, ten termín se zastaví, vidíte, že ty hodiny prostě stály. A Tak jo, já tady mám termín pro dokončení KIC. Hrozí vám, že přijdete o PI 26 dní. no, tak třeba tě budu validovat teďko. Tak jo, tak vám přeju hodně štěstí s vyplňováním těch kroků vedoucích k migraci do hlavní sítě a určitě mi třeba pod video napište, kdybyste měli nějaké otázky a držím pěsti, aby se nám ta naše snaha vyplatila. Tak jo, my se s váma loučíme, ahoj. Ahoj, díky.